samo še sovu. Ir lūzinīmi svieti. Napínavý. Napínavý. To teda. Tam musím pomoct. On řekne, že Adela musí pomoct. Nebezpečná zóna. Mějte fí. Hey, shoot. De. Na to musím pomoct. Jinak spadne do tady. Jinak se utopí, co? Paní. Pustí, co? To je teda. Jo, já nechytila se to. Vlastně. Máme zastavku. A tady už je konec za chvilku. To se tam má překážku na koleji. Nezago. Tady by se... To je rychlík, co? Nemůžem. Má to moc těžký. Ne, ono tam je to... Jen tady se to zasekává. A tady dáme tohle. A spadne to. Jeď. Konec.